Půl desáté jsem si uvařila kávu, sedím hezky v klidu a nejenom taková šílená rána, že jsem myslela, že se bořím důvni se mnou. Já bydlím Karolíny 7.5. Tak jsem se podívala z okna, viděla jsem ohromný mrak na konci Kracínové. Za okny mám popel, ale protože bydlím ve druhém a vlastně z hlediska ulice ve třetím, tak jinak není můj byt poškozen, ale dole Kudovských, ty mají vytluštěná okna. Prej plyn a to nic víc nevím, opravdu. Nebylo vidět, tam byl prach všude a